Dobré odpoledne. Já si moc vážím, že mohu vystoupit na tomto fóru, protože jak jsem někde dopoledne zaslechla, je pediatrická paliativní péče je ve svém pionýrském období a neonatální, a lépe řečeno perinatální paliativní péče sotva dosáhla asi do věku jiskřiček. Dokumentuje to i skutečnost, že minulý týden při atestacích z neonatologie, kde byly dvě mé kolegyně, já jsem se jich ptala, jestli je tam mezi těmi 99 otázkami z neonatologie nějaká otázka na neonatologickou etiku, tak to je jedna, a na neonatologickou paliativní péči žádná. Přesto perinatální a neonatální paliativní péče ve světě existuje. Britská asociace pro perinatální medicínu ji definovala jako plánování a poskytování podpůrné péče během života a na konci života plodu, novorozenci, rodině, jestliže ten stav splňuje nějaká indikační kritéria. Týká se třech oblastí, tu jednu poslední už tady zmínila první předřečnice moje, postnatální diagnostikované vývojové vady, ale jsou to i intrauterině diagnostikované vývojové vady plodu a já se budu věnovat hrozící předčasný porod periavibilního plodu. Co to je ta viabilita? My nemáme žádnou definici v zákoně, ale už na začátku minulého století skotský porodník ji definoval jako schopnost nezávislé existence mimo mateřskou dělohu, která není omezená na několik hodin, ale představíme si jako možnou po měsíce, léta, bez nějaké podpory, tak jako když máme před sebou donošeného novorozence. Ale my jsme se dostali na ty hranice viability a kde ty hranice leží, závisí podle toho, jak tu viabilitu chápeme. Má samozřejmě nějaké biologické limity, souvisí taky s vyspělostí medicíny, ale také se sociálními, ekonomickými a kulturními faktory. Je jiná ve vyspělých zemích a jiná je v rozvíjejících se a rozvojových zemích. A vposledu je to dohoda. Je to souhlas s aktivní péčí, čili dohoda odborné společnosti, ale taky nějak vychází z takového laického chápání a vědomí to, co ta společnost přijímá, jak se dívá na život. A pro ty, kteří nejsou neonatologové nebo nedělají neonatální medicínu, vůbec medicínu, tak jenom takové vysvětlení. Týdny těhotenství se počítají od prvního dne poslední menstruace. Předpokládá se, že žena otěhotní 14 týden cyklu, ale vůbec tomu tak nemusí být. A i ve vyspělých zemích prvních 20 týdnů je období non-viability. Nemůžeme zatím tomu plodu nijak pomoci. Naopak ve vyspělém světě nad 25. týden, pro představu, jsou to děti kolem 700-800 gramů. Tam už většinou ta aktivní intenzivní péče je povinná a období periviability je mezi 20. a 25. týdnem. Přičemž 20. a 21. týden je ještě, i když se dítě narodí živě a má projevy života, tak ještě mu neumíme pomoct. A období mezi 22. a 25. týdnem je označováno jako období šedé zóny. A to proto, že to dítě se velice pravděpodobně narodí živě. Je dokonce možné, že přežije a že přežije i bez závažného postižení. Ale ta pravděpodobnost je ještě různě velká podle toho, v kterém týdnu se narodí a hrají tady roli i další faktory. A dokonce pravděpodobnost přežít bez závažného postižení je už potom velice malá. Čili šedá zóna, kdy rozhodujeme v medicínské, ale i etické nejistotě. A nemáme proto ani standardní postupy medicínské a nemáme proto ani etická pravidla. Takový ten
nejčastěji používaný přístup bioetiky 4 principů tady v této situaci nepomáhá, nemáme se o co opřít. Nevíme, jestli zahájením intenzivní péče tomu novorozenci prospějeme nebo mu uškodíme. Jestli je to spravedlivé, aby část dětí trpěla jenom proto, že jich, nebo velká část trpěla proto, že jich, aby jich pár mohlo přežít, anebo jestli je spravedlivé obětovat těch pár, kteří by mohli přežít, proto, aby ti ostatní netrpěli. A o respektu k autonomii pacienta tady těžko můžeme mluvit, protože ty děti nám neřeknou, co by si přáli. Mám tady výsledky našeho oddělení v podstatě za 8 let, jak počítáme celé roky, vidíte, že ve 22. týdnu přežije něco kolem 30% a přes 70% zemře. Jsou to samozřejmě malá čísla. Ve 23. týdnu, pokud se dítě narodí na našem oddělení, tak už má poloviční šanci, že přežije, ale stejně tak má riziko poloviční, že zemře. A rapidně se to mění ve 24. až 25. týdnu. Tak to vypadá holčička narozená ve 23. týdnu. Existuje v posledních 10 letech 31 doporučení, jsou většinou tedy z vyspělých zemí, buď národní, některá jsou profesní a ukazují nebo snaží se zjistit, jaké přístupy jsou doporučovány k péči na hranicích viability. Pokud dobře nevidíte, tak to první je komfortní péče, pak je přání rodičů, individualizovaná péče, aktivní péče a žádné doporučení. Ve 22. a 23. týdnu žádné doporučení není pro aktivní péči. Žádné doporučení ve 24. a 25. týdnu nepreferuje jenom komfortní péči. Žádné doporučení ve 22. týdnu nemá respekt k přání rodičů, naopak většina doporučení se shodne na pouze komfortní péči a naopak v 25. týdnu většinou aktivní péče. Podíváme-li se na to, jak je to v evropských zemích, to vzniklo z dotazníku, který se posílal všem neonatologickým společnostím a jednotlivá centra odpovídala. Ve 22. až 23. týdnu většina doporučení neresuscitovat, jsou tam výjimečně nebo méně často individuální přístupy. Česká republika deklarovala individuální přístup se souhlasem rodičů. Ve 24. týdnu už většina zemí má resuscitaci, bez aktivní péče jenom Slovensko a Belgie. V 25. týdnu už se většinou shodnou všechna doporučení jednotlivých zemí na resuscitaci, nebo nejsou to doporučení, je to, jak se to dělá, pokud to tedy odpovídali všichni tak, jak se to dělá. Tam může být trošku taková nejistota, jak je myšlená ta resuscitace, protože většinou spíš si myslím, že jde o aktivní péči. Resuscitovat v těchto týdnech gestačních, pokud by se dítě nenarodilo živě, tak to zpřesňuje tu prognózu ve smyslu tedy špatné prognózy a resuscitace jako taková se nedoporučuje nebo spíše až od toho 26. týdne. Pro naše slovenské kolegy tam je zajímavé, že Slovensko tedy ještě v 25. týdnu deklarovalo individuální přístup. Co se to stalo? Tak. Teď mám nějaký problém, aha, já to pletu. Tak to vypadá vlastně ta aktivní péče na těch hranicích viability. Všimněte si, že to dítě má jenom podporu přetlakem do nosu, takzvaný nazální kontinuální přetlak, a že je zabalené v teple a dýchá si samo.
To může být někdy jediná péče, kterou to dítě potřebuje, kromě toho, že se mu ještě zavede infuze a začíná se schánět kolostrum od maminky, nebo aby mohlo dostat něco, málonko mléka, ke stimulaci trávicího traktu. Ale samozřejmě ten stav se může velice brzy komplikovat. Eticky ekvivalentní je nebo na stejné rovině nezahájení té intenzivní péče i ukončení život zachraňující péče, jestliže proto nejsou indikace. Ale psychologicky těžší je tu péči ukončit, když už ji jednou zahájíme, než ji nezahájit. A mně se zdá, že na hranicích viability je ospravedlnitelné a i rozumnější provést terapeutický pokus s možností ukončit péči při téměř jisté špatné prognóze. To je určitě smrt, ale je otázkou, jestli je to kvalita života, kdo to rozhoduje, jaká kvalita je natolik špatná. Tady už je to právě ta šedá zóna té nejistoty. A my ze zkušenosti víme, že je obtížné dojít k rozhodnutí nenavyšovat intenzivní péči. My rodičům na počátku slíbíme, ano, zkusíme to. Většina našich rodičů si přeje zahájit péči, protože jsou to vymodlené děti po umělých těhotenstvích, starších rodičů, často vícečetná těhotenství, čili zahájit intenzivní péči. A my u nás na našem perinatologickém centru soustřeďujeme tu šedou zónu i z jiných regionů, pokud si to rodiče přejí. A řekneme, že to bude do první závažné komplikace. Ona přijde, my pokračujeme. Je to už ta limitující, není, a je to léčitelné, pojďme dál. A takhle eskalujeme, až někdy tak nehezky říkám, že to dítě mělo smůlu, že nemělo těžké krvácení do hlavy, do centrálního nervového systému, kde by to pro nás bylo tím imperativem nebo tím ospravedlněním nepokračovat. Všechny ostatní orgány se domníváme, ještě kromě střeva, že nejsou pro život tak důležité. Čili je obtížné i pak tu péči intenzivní ukončit, jak pro lékaře, ale samozřejmě i pro rodiče. Tak pokračujeme v intenzivní péči a přitom víme, že z našeho pracoviště třetina těchto dětí zemře jako celek, celá ta skupina, samozřejmě v těch nižších týdnech je to poměr větší, a přesto o paliativní péči vůbec nemluvíme a tu smrt jakoby nemáme ve svých standardech. Přitom ve světě existují modely kvalitní perinatální paliativní péče. Pokud se na to podíváte, může vám to připomínat vlastně totéž, jako je v pediatrické péči, proč to vůbec uvádím, čím se to liší. Jsou tam odlišnosti. Pacienti. Je to často nenarozené dítě. Ne už narozené, ale nenarozené ještě, které jsme nikdo na vlastní oči neviděli, vlastníma rukama nevyšetřili. Jsou to často dvě děti, protože velmi často třetina jsou dvojčata. Rodiče nejsou tady jenom v roli rodičů, těch, kteří tedy mají nemocné dítě, ale ta matka sama je tady pacientka. Takže ona je zároveň rodič a zároveň pacientka a ona se taky musí nějak spolu rozhodovat, rozhoduje o svém těle, o svém životě pro to dítě, co dál. A profesionální tým, ten je taky trošku širší, protože kromě nás, neonatologů, kteří se budeme starat o dítě a všech těch podpůrných profesí, které máme, tak jsou tady taky porodníci a porodní asistentky. Aspekty jsou podobné jako v jiných oblastech, ale ten čas toho zahájení té péče je už před porodem o to nenarozené dítě. A jak je tady napsáno, podle autora modelu, ta péče by měla být integrující, čili všechny ty složky.
My na našem oddělení nemáme žádný standard pro prenatální paliativní péči. Máme takovou nekoordinovanou podporu matek na oddělení rizikového těhotenství a na porodním sále. Máme tam nově asi rok psycholožku, porodní asistentku magistru, která má i za sebou nějaké kurzy psychologické intervence, takže se starají o ty maminky, ale standard se připravuje, otázka jeho implementace, protože ne všichni kolegové porodníci mají proto pochopení a musíme se tedy dohodnout všechny složky. Co se týče neonatální paliativní péče, zase nemáme standard na porodním sále, ale nějakým způsobem už cítíme, že je ho potřeba připravit, co konkrétně dělat, když se narodí dítě, kterému se nebude poskytovat intenzivní péče. Zatím podle přání rodičů jsme schopni mít dítě u nich, všechny ty památky a otisky, to se snažíme zajistit. My neonatologové, myslím si, že máme k tomu kladný vztah, ale skutečně to někdy naráží na porodníky a to je ještě porodní sály, ještě částečně jejich prostor. Co myslím, máme dobře rozvinuté, je všestranná podpora rodičů po narození dítěte. Máme tady fungující spolupráci s Centrem provázení a zítra bude Petra Tomalová o tom hovořit asi podrobněji a nějaký písemný standard je před dokončením a implementací, ale myslím si, že tady to funguje dobře. No a kde jsou největší rezervy a co je, ty jsou v nás neonatolozích, protože my jsme svou povahou a vychováním a školením intenzivisté, takže agresivní život zachraňující péče, je to pro nás medicínská výzva a jestliže se to nedaří a měli bychom dítě převést na takzvanou komfortní péči, tak je to pro nás prohra. A ten rozdíl ještě proti jiným oblastem je v tom, že v období té hraniční viability to převedení na komfortní péči je částečně eufemismus, protože to znamená smrt v řádu minut, desítek minut. No a tady zase v tomto období už potom paliativní péči máme, snažíme se orientovat na kvalitu umírání, podporovat rodiče, chovají si děti, funguje tam velmi dobře centrum provázení, které si i dále přebírá ty rodiče a postará se o ně. A pro nás neonatologii je to už takové smíření s realitou, ale myslím si, že tam zůstává takový pocit frustrace a že tohle to úplně nemáme dobře zvládnuté a možná, že se to může taky potom podílet na nějakých pocitech nebo na syndromu vyhoření. Přitom na naší jednotce intenzivní péče, když jsem si srovnala dvě pětiletá období, tak 99-2003 umřela třetina dětí v tomto období na ukončení intenzivní péče a teď už je to větší část, jsou to dvě třetiny a podílí se tam i malou měrou nezahájení, ale to jsou skutečně jednotlivé děti, protože rodiče si tu péči přejí. A když jsem se ještě podívala, jestli se to nějak změnilo dál do teď, tak spíš nepatrně ještě přibývá těch podílů té ukončení péče. Kdy můžeme ukončit intenzivní péči, je to postnatální klinický stav, kde je vysoké riziko těžkého postižení dítěte, které je ještě závislé na té podpoře základních životních funkcí nebo ji bude potřebovat, čili jestli ji zahájit. A tady někdy tím kritériem je kvalita života a to jsem říkala, je velmi, velmi obtížné a je to velmi nebezpečné někdy z důvodu kvality života. A pak je to postnatální klinický stav, jehož léčba vystavuje dítě nesnesitelnému utrpení, kde kritériem je nejlepší zájem dítěte, a to jest paliativní péče, ale co to je nesnesitelné utrpení? Tohle je asi v čase probíhající náš současný model intenzivní péče,
a na konci takzvané převedení na paliativní péči, to už je zdání se všeho, kdy smrt velmi rychle následuje. Podporu rodičů si myslím, že už máme dobrou po celou dobu, ale tím, že jsme orientováni na intenzivní péči, tak pomíjíme, myslím si, dvě důležité věci. A to je nedostatečné tlumení bolesti, protože zvažujeme budoucí život dítěte a vždycky máme veliké spory o to, jestli jim těm dětem škodíme přílišnou velkou dávkou opiátu a tak dále, anebo jestli tedy pro další život je horší ta bolest, kterou to dítě zažije. A vůbec nekalkulujeme s tím, že třetina těch dětí zemře, takže to utrpení skutečně se zdá zbytečné. A druhá věc, že je připravujeme ty děti a rodiče o ten čas, který by mohli trávit spolu. Oni tam chodí, rodiče, klokánkují, určitě se co mohou, tak se o děti starají. Ale jakmile je dítě nemocné a kriticky nemocné, tak klokánkování končí, je v inkubátoru a intenzivně se léčí a ty rodiče od toho odtahujeme. A tím, že je udržujeme v té naději a nenalejeme si ani my, ani jim čistého vína, že už spíš tedy se to přiklání k tomu ukončení života, tak jim nedáme čas na to, aby se připravili, aby se s tím nějak smířili. A pak někdy čekáme, než se rodiče rozhodnou a prodlužujeme dále to utrpení toho dítěte. Jenom pro srovnání, před 10 lety úmrtí při intenzivní péči se rovnalo asi době úmrtí, to jsou dny, jako při ukončení, průměrně taky, ale medián, vidíte, že to ukončení péče byl až 15 dní. Teď jsou možná trošičku větší rozdíly, hlavně v těch směrodatných odchylkách, ale ten medián je kolem týdne a průměrně kolem 11. dne. A teď samozřejmě, jak to interpretovat? Je to dobře, je to špatně, je to krátká doba, naopak poučili jsme se, jsme moudřejší a necháváme tam už větší prostor pro tu paliativní péči. Určitě máme řadu těch opatření paliativní péče. Tenhle ten obrázek mi připomíná, že už jsme to dělali před 10 lety. To je jedna věc, co mi připomíná, že jsme tedy klokánkovali, ale druhá věc, že třetina těch nezralých dětí jsou dvojčata. Tohle to byla holčička z dvojčátek, jedno zemřelo, jedna přežila. Byl to rozhraní 22. 23. týdne. Teď naše sestřičky nově přicházejí s takovými iniciativami toho iniciálního doteku, lékaři, rodiče, čili je snaha vidět mezi těmi přístroji dítě. Na závěr modely péče o pacienty, tak jak jsou pro dospělou, asi dětskou paliativní medicínu, autor se přiklání k tomu poslednímu, kdy tedy místo nejprve terapie a pak paliace a pak smrt a truchlení, tak společný průběh a úplně nejlíp ta terapie společně s tím hojením, léčením, které zahrnuje tu paliativní péči a to, aby tam ten smutek a byl vlastně podporován nebo nějak hojen od počátku. Tady je důležité právě to, že ta matka, ať to dopadne, jak to dopadne, a prostě pociťuje ztrátu, předčasný porod je trauma a je to ztráta, i když to dítě přežije, něco se nepovedlo, jak mělo být a je to trauma pro celou rodinu. A já jsem se to pokusila překreslit do takového našeho modelu, abychom měli před očima, že tedy máme skutečně pečovat a že ten model by měl být obráceně, že by to byla tedy časné zahájení integrující péče a že to nejsou jenom subjekty té péče, nebo ve smyslu, že jsou to objekty té péče, ale skutečně subjekty, že to je navzájem provázané. Už to tady mnohokrát zaznělo, že tedy jde jak o ty pacienty, tak o rodiče, které je potřeba podporovat a když je dobře podporujeme, tak oni podporují to dítě, ale podporují taky nás a ten profesionál
profesionální tým, že taky potřebuje podporu, aby nevyhořel a abychom všichni viděli smysl, byť v tom krátkém životě, ale že je smysluplný a ne v tom, že musíme to dítě za každou cenu léčit a vyléčit a nemyslet na ně a na jeho utrpení. A nezralé děti cítí bolest. Jak by měla vypadat dobrá paliativní péče? Pro pediatrii všichni znáte a když to převedu pro neonatologii, měla by být součástí péče o všechny novorozence s život ohrožujícím onemocněním, včetně extrémně nezralých dětí. A ta prenatální paliativní péče by měla pokračovat na neonatální jednotku intenzivní péče bez ohledu na to, jak to dítě dopadne. Ale máme se ještě hodně co učit.